Tereza Smitková přehrála Kulinu Dentoli ve dvou setech 6-4, 6-3. Terezo, co říct k zápasu? No, tak musím říct, že to bylo velký trápení. Skoro až katastrofa, ale naštěstí mě podržel servis. A nějak jsem tam ty breaky uhrála, takže jsem ráda, že se mi to nakonec podařilo, i když to nebyl optimální výkon. Mělo na hru vliv také počasí, bylo poměrně vedro, povrch byl velmi rychlý. Možná jo, protože ty míče docela to tady letí a jakmile se oteplí, tak jsou hodně živý, takže mi to ulítávalo trochu, pak už jsem se stáhla, nebyla jsem tak uvolněná, tak občas to bylo v takový křeči a tak mi to ulítávalo ještě víc. No, pak včera se zmínila, že tento porok by měl sedět vaší soupeřce, se kterou jste hrála před 3 lety v Polsku. Bylo tomu opravdu tak? Myslím si, že jí to celkem sedlo. Ona jak nehraje lifty a jak jste říkali, je to tady rychlý, tak to hodně podjíždí ty míče a není to úplně příjemný s ní hrát. Ale nakonec se mi to podařilo, no, jí přehrát. Co byl klíčový moment toho zápasu? No, těžko říct, asi dokázala jsem jí breaknout vlastně na 5-4 v prvním setu a tím setem už jsem se celkem uklidnila, že jsem věřila, že i když mi to úplně nešlo, takže ten druhý set zvládnu a dohraju to. Pokračujete v plzeňském Tennis Arena Cup. Jaké jsou vaše ambice? Tak ambice, jdu zápas od zápasu a uvidíme, jak se mi to zítra podaří. Doufám, že tu krizi jsem si vybrala dneska, že to zítra už bude jenom lepší. A myslím, že hraju s Bárou Krejčíkovou, jestli to tak je, že jí soupeřka krečovala, takže už je to dávno, co jsme spolu hráli a doufám, že to bude pěkný tenis pro diváky. Děkujeme, hodně štěstí.